Vážení a milí, vítám vás opět v naší kavárničce. Prosím vás, zároveň mi promiňte tu nepřirozenou pózu. Nebojte se, nemám ani ischias nebo ústřel. Nebo jak říkala moje babička, výstřel čarodejnic neboli hexenšus, to vůbec ne. Ale za to tu mám prvního vzácného hosta. Je jím zasloužilý umělec, nositel řádu práce, ale především prvotřídní karikaturista, akademický malíř Otakar Štembera. Přesvědčil mě totiž o tom, že jsem neuvěřitelně zajímavý typ a že si mě musí nakreslit. Nebo jsem ho přesvědčil, já teď opravdu nevím, ale to je vlastně jedno. Mistře, prosím vás, mohu se už pohnout? Ještě chviličku, prosím, už to bude. Moc vám děkuji, na to se těším ze všeho nejvíc. Prosím vás, já jsem se chtěl jenom zeptat, nakreslíte nám také ostatní hosty dnešní kavárničky? Zajisté, vždyť jsem to slíbil. Tak moc děkuji. Ovšem, to je nespravedlivé, poněvadž Ota Štembera bude tady každého kreslit, tak kdo nakreslí Otu Štemberu? No, ale... no, takže zatímco on kreslí vás, já jsem si dovolil nakreslit jeho. Dobrý den, Oto. Dobrý tady je den. Malá pozornost za zdejší slušný podnik. Děkuju, to je krásný. A abyste věděl, jakýho máte štamgasta, tak můžete pokračovat v rozhovoru a já jdu za vás otevřít. No, Ondřej, děkuji vám moc, protože to je první rozumný nápad. Děkuji vám. Já teď využiji té příležitosti a trochu vás tak vyspovídám. Víte, my v naší kavárničce nejčastěji vzpomínáme na naše slavné komiky a já jsem přesvědčen o tom, že vy přes svou profesi jste s mnohými z nich také musel přijít do styku, že? No, samozřejmě s mnohými, například také s Jindřichem Plachtou třeba. Toho jsem poznal v počátcích Dikobrazu, kam docházel a spolupracoval. Tenkrát byl šéfredaktorem Ondřej Sekora, autor Ferdy Mravence, kterého všechny děti znají. A teď malonko odbočím právě vzpomínkou na toho Ondřeje Sekoru. Asi do třetího čísla jsem mu přinesl karikaturu něco proti byrokratům. A Ondřej Sekora mi tenkrát řekl, ale soudruhu Štembero, ty jsi zapomněl, že jsme měli květnovou revoluci, dneska už přece žádný byrokraty nemáme. A on tomu, ten dobrý Ondřej Sekora, snad tenkrát taky věřil. Ale bylo to tím, že víte, tenkrát bylo takový úžasný pracovní nadšení. My jsme všichni věřili, že teď, když budujeme něco pro sebe, že to musíme dělat ohromně a důkladně. Všichni jsme byli plní elánu. Mezi tím právě Jindřich Plachta, který ač herec, tak pravidelně spolupracoval s Dikobrazem a s ním jsem se často setkával na různých besedách. Také tady v Ostravě jsme dokonce jednou byli, bylo to nějaké ústřední kolo festivalu tvořivosti mládeže a tenkrát Plachta promlouval k pionýrkům a říká jim, pionýrci, pionýrci, učte se, učte se. Protože být blbej, to je hřích. Tak to je moc hezké, ale já bych se chtěl zeptat, vy jste tedy dnes v Ostravě teprve po druhé? Ale kde pak? Já nevím už kolikrát, tady jsem byl mnohokrát. Zejména když jsme byli v Mladé frontě, tak jsme sem jezdili často, tenkrát takovými starými Dakotami. Dneska bych si asi do toho nesednul, že to bylo celé rozdrnčené, dosedala Dakota skákavě na hrobůvce na Drnovém letišti. No ale byli jsme mladí a bylo to tedy moc pěkné. Mistře, prosím vás, a kromě Plachty, koho jste ještě kreslil? No těch komiků bylo samozřejmě hodně. Například Saša Rašilov, Jaroslav Marvan, také Karel Efa, Jiří Sovák. No, bylo jich mnoho. Ale já bych se přece jenom ještě jednou rád vrátil k těm karikaturám. Prosím vás, na jakou příhodu ze svých začátků si nejraději vzpomínáte? No, to jsem krátkou dobu kreslil pro noviny. Bylo mě 19 let, studoval jsem prvním rokem na Vysoké škole kreslení a malby u Cyrila Boudy, Oldřicha Blažíčka. A také mě požádala jedna známá sportovkyně, pražská, která byla velmi zámožná, velmi elegantní, ale ne příliš hezká, abych udělal její portrétní karikaturu. Snažil jsem se proto velice, protože mi
slíbila za kresbu 90 korun. Nevím, proč zrovna 90, ale bylo to tenkrát pro studenta spoustu peněz. Když jsem jí nakreslil, dával jsem si samozřejmě záležet, tak odevzdám jí to, ona se usmívala. Přece jenom jsem měl dojem, že není tak docela spokojená. Že by byla ráda, kdybych přikreslil tělíčko, prý takové svižným pohybu, tak jsem kreslil znova. Už jsem dělal, co jsem teda mohl, myslel jsem se líp, už to nedokážu. A ona zase dívá se a přece jenom cítím takovou nějakou námitku v oku. V tom mě vzala její přítelkyně takhle pod paží, vede mi kousek, která říká, poslouchejte, jí vůbec nezáleží, aby si byla moc podobná, ale chce tam být krásná, jak filmová americká hvězda, udělejte jí pusu, jak Crawfordové vlasy, jak Shirley Temple a tak dále a tak dále. No zdálo se mi to trochu přehnané, ale protože slíbených nových 90 korun bylo takovým elixírem, kreslím znova, opravdu jsem to vyšelichal, jak se mohl v barvách. A jenom jsem měl trochu obavy, aby přece jenom se nedopála, jestli si z ní nedělám blázny. Ale když jsem jí to odevzdával, podívala se na to se zlevou v oku, padla mi kolem krku a povídá, mistře, vy jste božský. Tak, už se mohu podívat? No, už by to šlo. Děkuji. No to je nádhera. Mistře, vy jste opravdu božský. Já vám moc a moc děkuji. A co prosím. Teď? Co říkáte, dáte si kafíčko? S chutí, velmi rád. Prosím. A já vám na oplátku za tu krásnou kresbu pustím jednu unikátní nahrávku s Jindřichem Plachtou. Dobrý večer. Tak to jsou dnešní návštěvníci naší kavárničky. Ovšem ty nejvzácnější, ti už prošli, aby to bylo trochu napínavější, víte? Dobrý večer, Ondřej. Dobrý večer. Dovolte mi, abych vám představil svého přítele, hudebního skladatele, textaře, zpěváka a hlavně mýho velkého pomocníka zde, Jaroslava Vikrenta. Pojďte dál. Karel Efa není jen známý herec, ale také autor knížky vzpomínek Ve znamení náhody, textař písniček, v poslední době dokonce i filmový scenárista. Tak to je trochu přehnané, ale faktem zůstává, že jsem na přání nakladatelství Melantrich napsal knihu vzpomínek Ve znamení náhody. Písničky píšu pro svůj vlastní potěchu a pro potěchu mých přátel, některé z nich zpívám i v rozhlase. No a nyní budu spolupracovat se známým filmovým scenáristou Jánem Novotným na filmové povídce Tenisák, která se tak nějak vyloupla právě z té knihy jako vzpomínky na dětství. Jak dlouho jste psal tu knížku vzpomínek? No, věnoval jsem tomu dvoje prázdniny a potom, když se blížil termín odevzdání, tak se musel nastavovat noce. Samozřejmě, že tam vzpomínáte i na své filmové začátky, ano? To je zcela jasné. Já jsem točil svůj první film v roce 1946 U loupenou hranici. Tam mě zastřelili, ale nezbavili se mě. No, tenkrát bylo zajímavé na té roli, že začala svým koncem, ano, to znamená nejdříve se točila moje smrt. To byl první záběr vůbec. Tak jsem přes den utekl kamarádům, hercům a šel jsem si do lesa tu smrt zkoušet. Lehnul jsem si, díval jsem se do korun stromů a opakoval jsem si poslední teda věty před svým skonem. Věty mého hrdiny, pamatuju si, říkal jsem, efendi, já už tu knížku nedočtu. A tak jsem to tak jako zkoušel jednou po druhé, přidával jsem, ubíral, ale nějak jsem najednou cítil, jako kdyby někdo mě pozoroval. V tom se otočím a v takových, nevím, 15 metrů ode mě byla tak hájovna, tam stála paní v zástěře, zřejmě paní Hajna, a volala, tati, pojď sem, tady se někdo zbláznil. Tak přišel
Tatínek říká, co tady blázníte, a pánlo, já si tady zkouším umírání, my tady filmujeme. On povídá, smrt vám neuteče, pojďte k nám domů na kafe a na vdolky. No tak je samozřejmě, že ani na druhý film nemohu zapomenout. To byla Ve pohraničí. Tam mě dojalo to, že jsem bydlel přímo v pokojíčku s miláčkem národa, s národním umělcem Jaroslavem Vojtou. To byla událost, já byl mladý, tehdy začátečník, on už dávno hvězda. No, přišla mi v tomto setkání vhod jedna věc, kterou jsem se naučil dobře na vojně, a to bylo čistění bot, ano. Takže jemu vždycky večer, než jsme šli spát, tak jsem boty nakrémoval a ráno nádherně vyleštil. Přišel do maskérny, říkal, to mám, pane Pucfleka, co? Můžeme si tu Ves v pohraničí teď připomenout? My jsme totiž tady na všechno zařízení. To bych byl velmi rád. Pane vrchní, film. Takhle jsou těle, jak se taky můžu domáj. Kam pospícháš? Chceš jít někam sálovat? Že máš ještě náladu dělat blbý vtipy. Já jsem otrávený jak malajský šíp. Člověče, já mám tělo v jednom volně od těch sakramentských hosin. Takhle jsem si to vůbec nepředstavoval. A jo, tebe straší porád ten prasečinec, viď? Takhle něco sníst, něco zašmelit, to by byla bašta. To by sedlo, to ti řeknu. Ale tohle, bez toho to byl tvůj nápad. Takovej zastrkov. Jo, když jsi chtěl velkostatek po Lichtensteinovi, tak to jsi měl říct dřív. Kašlu ti na velkostatek. Na tuhle rumařinu já nejsem stavěný. Víš, já bych si představoval takhle obchod. V regálech nic, všecko pod pultem. Jo, pane, to by bylo. No a kdo ti říká, že to musíme umřít? Co by na mě přišlo, tak já můžu jít třeba hned? To myslíš vážně? Seno vážně. Vždyť já věděl, že si sekáš. Ovšem takových významných herců, jako byl například zrovna Jaroslav Vojta, na kterého jste vzpomínal, tak těch jste v životě potkal celou dlouhou řadu, že? Celou plejádu. Nemohu nevzpomenout krále komiků Vlastu Burujana. S tím jsem hrál v divadle v Karlíně, ve hře Mariánka, matka pluku, Nebe na zemi. Tehdy Vlasta Burujan přivedl na jeviště o premiéře, kdy je vše v lesku, dovedl malé prasátko. A to pojednou začalo mocně čůrat. Ten potůček stékal do orchestřiště. Lidi se mlátili do kolen v hledišti a Burujan to dovršil slovy, ono nám teče. Já o vás vím, že jste se v životě také setkal s významnými osobnostmi, řekl bych, jiných profesí. Můžete si zavzpomínat? No tak byla jich celá řada. Rád bych si vzpomenul na rok 1963, kdy jsem byl s filmovou delegací na Kubě a tehdy za jedné nádherné dubnovné noci jsem zpíval Fidelu Castrovi na našem velvyslanectví při své staré kytaře Talínský rybník. No, veliké setkání bylo se slavným sovětským skladatelem Aramem Chačaturiánem, protože se z toho vyklubala úžasná legrace. My jsme tehdy točili v Moskvě koprodukční film Cirkus v cirkuse. Režíroval to můj drahý kamarád, národní umělec Oldřich Lipský. A cestou osudu, já jsem z toho hotelu Beograd, kde jsme bydleli, z toho hotelu Beograd, viděl plakát, kde bylo jasně napsaný, že ten večer hraje Spartak Moskva s Dynamem Moskva hokej. No a teď já, Janek do sportu, že jo, sport je má největší láska,
Říkám si, je, kdybych se tam tak večer dostal. A co čert nechtěl, za 5 minut telefon, volá mi můj kamarád Cyril Molčanov, to byl tehdy ředitel slavného Bolšoj teátru v Moskvě. Já jsem ho znal už z dob, kdy jsme točili v Praze Májové hvězdy. Napsal tam nádhernou hudbu, včetně té slavné písně o Praze. A říká mi, co děláš večer? Já pán mám volno, točíme do 5 do 6. A on říká, no to je výborný, tak půjdeš na Spartak. Pán, je, no jsem povyskočil. Kde se sejdem? No prý u divadla, vchod číslo 19. No tak pane, já jsem, říkám si, v Lužníkách jsem ještě nebyl. Co vím, je tam minus 20, minus 15. Tak jsem se oblík jak Amundsen, jo. Klapky na uši, papachu, rukavice. Teď jsem přijel k tomu divadlu, tam stojím, teď kolem mě pluli ty dámy, výstřihy, zlato všude. Teď na mě koukali, jo. Já tady jak na severní pól, kdybych šel. Teď on odevřel dveře, teď mě viděl, pozdravil. Pořád, jak to vypadáš? Já pomluvím, jdeme na hokej, ne? Na jaký hokej? Já pan, na Spartak, on padí, to je balet. Já pan, no moment, Spartakus je balet, jo, u vás, ale u nás říkáme Spartak. No potom celé tohle vyprávění prostě slyšel i sám skladatel Aram Khachaturian a v kanceláři na ředitelství a na památku mi věnoval program s vlastním věnováním. Vy jste, pane Efa, já jsem vás tady představoval v úvodu jako písničkáře. Jako zpěváka vás známe ovšem mnohem déle. Já sám si vzpomínám na písničky například Sázejte si lotinku, nebo Pět strun, Noční host, myslím, William Bukový, Šanzony. Co byste nám mohl nabídnout z toho, co děláte dnes? Jaké písničky píšete? Jaké písničky zpíváte? Tak spíš, jak jsem, myslím, říkal, jsou to písně pro mé přátele, pro mě. Někdy teda najdu odvahu, jdu do toho rozhlasu, ale tahle píseň, kterou bych chtěl zaspívat, ta se zrodila ze vztahu ke kočičce. Nemám na mysli kočičku dvou nohou, aby vás to náhodou nenapadlo. Skutečně já kočky mám velmi rád pro jejich hrdost, svobodu. Kočka to je osobnost. A je úžasný omyl, jestli si někdo myslí, že jsou kočky nevěrné, nebo že nejsou věrné jako psi. My jsme šli jedné májové noci se ženou, tam, kde mám chatu, hvězdy svítily, k táboráku a tam nás pozvali příbramští horníci, s kterými kamarádím, neboť jsem byl vychováván na Březových horách. A já nějakým instinktem cítil, že někdo za mnou nebo vedle mě, že jde, se podívám, kočička, naše Číča. No my byli tak kilometr od chaty. No tak té jsem připsal tuhle tu píseň a chtěl bych ještě říct si, co jsem vlastně sledoval. Já miluju naivní umění. Naivní umění třeba obrázky Pepíčka Hlinomaze, kdy v tomhletom jaderném století bych chtěl říci, že naivní umění oprostí duši od všeho zlého. Tam vůbec taková myšlenka nepřichází v úvahu. Proto jsem napsal tuhle prostou jednoduchou píseň a rád bych vám ji zaspíval, ovšem potřeboval bych kytaru. Maličkost. Kytaru, prosím. A je zde. Vy jste kouzelní. Když večer unaven přišel jsem domů, vítala u dveří vždy příchod můj. Dostala file a své mléčko k tomu, packou pak omyla obličej svůj. Už jenom vzpomínky na Číču mou
sami si pokojem vyšlapujou. Kočičko, kočičko malá, moje malá, v klínu mém večer se zhřála, tolik hrála, sedla si u nohou klubko svých snů, po válce do šťastných dnů. Kočičko, kočičko malá, s Bohem malá, slzami na brýlích stála, sama stála. Tam, kde je rožmitál pod třemšínem, tam se s nám ztratila všem. Nedávno za noci jdu řadou stromů, spatřím tam u lípy koťátko stát. Kdo pak tě vyhodil, že nesmíš domů? Pojď ke mně, kočičko, pojď ke mně spát. O jedné jsem zpíval, druhou teď mám. Život chce běžet dál, šancí dál. Kočičko, kočičko malá, vítej malá. Proč by ses za noci bála, sama bála? U nohou začni příst klubko svých snů, po válce do šťastných dnů. Kočičko, kočičko malá, moje malá, kde z krásu na sebe vzala, mě jí dala. Ty už mě v životě neopustíš, z kráně mi šednou vždy divíš. Dospíval Karel Effa a já vám mohu prozradit, že to není poslední z našich hostů, který dnes ještě bude zpívat. Víte, kdo přijel pozvání do naší kavárničky? Známí divadelní a filmoví herci? Ale ne. Ne, raději ne. Oni se představí sami a způsobem daleko svéráznějším. Světlo, prosím. Tebe mrzí, že nás vidí? Z toho si nic nedělej, to je můj dobrý známý. My si spolu moc dobře rozumíme. Marčo, domů! Tačí! Povídám domů, tačí. Dovolte! Ty mlč, nebo tě přetáhnu taky. Za tohle holkou mě chodí nesmíš, a nebudeš! Co se toho považujete? Co? Já ti ukážu. To vám přijde draho, pane. Ty si mě nežádej! Zrovna si jdu s tebou promluvit. Musím zabránit velkému neštěstí, většímu, než jste před 20 lety spáchali vy. Dnes jsem zahlédl strašlivou věc. Copak? No copak? To věc na Paluška se schází s mladým knížetem pánem. No a to je přeci, jak si sám doznal tvůj vlastní syn. Bože, bože, hřích roste, hrůza. Modlím se za vás, za všecky. Proto si musíte dělat starosti, vlevnej pane. To už je vyřízená věc. Zrovna před chvílí jsem jim oběma domluvil. Thank you.
nebylo od tebe diplomatické, že si člověka, kterému si před služebnictvem projevoval své sympatie, dá hned druhý den zavřít. Co si teď o tobě pomyslí? Buď, že se stýkáš se špatnými lidmi, anebo že máš špatný charakter. Když už ti to všechno ta holka vybreptala, tak řekni sama, co jsem měl dělat. Ten člověk na mě vstáhl ruku. A kolikrát jí na tebe vstáhl? To jsem přeci nemohl počítat. Ale mama, snad jeho jednání neschvaluješ. Ne, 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 můj drahý. Jsem přece tvoje matka. A mám tě ráda. Ale dostal si poprvé v životě výchovnou lekci podle dávno osvědčeného receptu. Ale jakým právem si to mohl dovolit? Právem otce. Ano, otce, děvčete, jemuž ty lehkomyslně popletl hlavu. Tak takhle se setkali v roce 1944 na filmovém plátně zasloužila umělkyně Vlasta Fabiánová a Zdeněk Dítě. Vítám vás. Tak jaké máte vzpomínky na tento krásný a poetický film? Prstýny. A kdeže loňské sněhy jsou? Maminka, kněžna, říká se mi, mamo, syno. No, no. A tak jsem točil. A ve scénáři bylo napsáno, že mladý Robert je divoký, milovník střílení a divokých jízd na koni. No, byl, byl, byl. No, přirozeně rekvizitáři ti chlapci postiví skutečně přivedli koně, závodního koně z Chuchle, přirozeně ne příliš mladého, jak se říká, mimo květ mládí. Mládí daleko a do buštu tak ještě daleko. Něco takového. No, koníček ovšem po mně takhle loupal pořád okem, protože oni velmi dobře poznají, co je to za jezdce. Já jsem se vytřeštěně díval na něj. Teď bylo horko, sedali na něj mouchy, na mě taky, protože jak jsem byl spocený, že ano. No a tak mě vysadili nahoru a první, co bylo, že jsem se zeptal, kde se lze držet toho koně. No tak tam bylo takový držátko skutečně. A teď jsem jenom vyděšeně čekal, co bude, protože jsem v životě na tom koni a vůbec na žádném koně neseděl. No a v tom to nastalo. Otevřeli se železná černá vrata, dodnes to vidím, a kůň vyrazil. Nasál vzduch, zavzpomínal na mládí a vyrazil. Šíleně vyrazil, já jsem viděl jenom ty stromy, byla tam krásná, ale já viděl jsem ty stromy, jak takhle okolo mě letěli. Já jsem v životě nevěřil, když jsem četl nějaké ty vzpomínky, že těsně před smrtí vám proletí hlavou takový film od malých capáčků, od mládí až do té doby, než zesnete. Tak jsem jenom čekal, když sletím z toho koně hlavou na nějaký ten strom a skutečně mě to prolítlo od malinkých botiček přes první erotické zážitky až do té doby, co jsem seděl na tom koni a říkám si, tak vidíš ty pitomče, první krásná velká role a teď ty takhle skončíš. Přišel zázrak. Musel přijít zázrak. Asi 800 metrů byla ta alej a ta alej končila. Šla cesta vlevo, šla cesta vpravo. Kůň se zastavil, nikdo mu nedal pokyn a on koukal vlevo, vpravo. A toho jsem využil, hladil jsem ho po krku a říkal jsem, hodný koníček. A pomalinku jsem vysouval boty z těch třmenů a šupa, už jsem byl dole. Chyt jsem ho tady za to ohubí, kožený. A teď jsme šli jsme snad půl hodinu, jak jsem ho třásli nohy, jak jsem toho koníčka zpátky do těch vetrus na to nádvoříčko. A zas mě vysadili a zas řekli, tadyhle také, a já říkám, produkce, kde je produkce? Tady musí být tři řady lidí, kteří se budou držet takhle za ruce a nepustí to koně do ty brány. No, udělali produkce, poslušná, udělali. A já jsem udělal první dva
kroky, lid se rozestoupil, brána se otevřela a kůň se mnou běžel, běžel oranicí, polem, lesem a tou alejí. Přeletěl les, přeletěl všechno a dospěl tam k tomu potoku, kde jsem měl první setkání se svou jmenovkyní Janou Dítětovou. No, když to viděli v kinu, tak říkali, no, prosím tě, jak ty jezdíš, to je neuvěřitelný. Přirozeně, já jsem dělal dva kroky a pak to jel profesionální žokej. Všem já se svou vrozenou skromností jsem říkal, viděli jste to. Kdo umí, umí. Ano, ano, to je přesně ono. A prosím vás, která byla ta vaše životní filmová role? Já vím. Pavel Sedlo, Pytláková schovanka. Ano, já se vám přiznám upřímně, že my jsme tu odpověď tak trochu čekali. Takže jsme si pro vás připravili takový malý filmový dárek. Bombonek. Bombonek. Světlo, prosím. Helen, nechtěla byste být Ivetce matkou? To by znamenalo? Stát se mu ženou. Pytláková schovanka, parodie. Ono se to velmi lehko řekne, ale parodie, jak to hrát tu parodii? My jsme to v životě nehráli. Jak parodii? A tak došlo k jedinečné situaci, kdy herci žádali na Barandově na produkci, aby je vezla na Barandov bez nároku na honoráře. Aby se podívali, jak to ten Frič vyrábí tu parodii. Že ano? No a ty jsme byli svědky toho, že nikdo nehrál nějak parodii, ale všichni to brali smrtelně vážně a jenom situace z toho vyráběly tu parodii, kterou to mělo mít. Příklad. Oldřich Nový a Hana Vítová sedí ve vlaku a mají spolu skutečně milostný rozhovor, ale skutečně milostný a hráli to opravdu vážně, jenomže mezi nimi byl takový koš, v tom seděla husa a ten Oldřich Nový tu husu hladil po hlavě. A teď jsme viděli prostě a taky skutečně jsme si to ozřejmili, že
Lidé v kinu řvali smíchy, ovšem jenom jedna polovina, druhá syčela a okřikovala je, čemu se smějí, to je přece úplně normální. Prosím vás, jak to bylo s tou vaší takovou zvláštní, ale neodolatelnou filmovou maskou v tomto filmu? Ano, to byla geniální maska. To, na to přišel Frič, že bych měl dostat takovou, tenkrát se to nosilo, příčesek jako kubelík, takový ty velký černý vlasy, a pořád zkoumal a pak dal rozkaz. Oholit obočí. Oholit obočí. Tak měli, oholili obočí a ty oči dostali skutečně tak pitomý výraz. To bylo něco nepředstavitelného. Že kolegyně Smejkalová, která tam hrála a měla říct, Pavle, vy máte tak věrné oči. Tak sama potom po záběru řvala smíchy, když viděla ty strašně. A já jsem ještě mimo to přišel na něco geniálního, co jsem si přinesl z divadla, že se sroluje takovýhle kousek papírový vaty, ta papírová vata vám přilne ke rtům z druhé strany, takže dostanete tohle. Můžete mluvit, můžete zpívat, ano, a teď jsem k tomu vzal ty housty, a v těch bílých rukavička, jsem hrál na kameru. My se musíme ještě jednou vrátit k tomu filmu Prstýnek. Jednu z krásných rolí v něm vytvořila zasloužilá umělkyně Vlasta Fabiánová. Pavelin, jak jste to řekl? Jak jste řekl to moje jméno? Vlasta Fabiánová. Ne. Tak to je špatně, protože já se jmenuji Vlasta Fabiánová. Tatínek by se na vás moc zlobil, tatínek byl moc na to chytlavý. Já totiž sem patřím, já jsem tady doma. Vy jste se narodila v Ostravě? Ne, já jsem se nenarodila v Ostravě, já jsem se narodila v Praze, ale něco moc ještě důležitějšího. Já jsem tady byla počata. A to vím bezpečně. Protože tatínek si psal kroniku, už dědeček si psal kroniku. Můj dědeček, tatínkův otec, bydleli v koloniích tady. Tady je prý tady, včera jsem se na to ptala, prý tady ještě jsou. Já už jsem tam dlouho nebyla v těch místech. Tak dědeček byl horník, a bydleli v kolonii, na to se velice dobře už samozřejmě pamatuju. Četná rodina, tenkrát 5-6 dětí, to jako nehrálo žádnou roli. A já jsem našla, takhle jsem vypadala, když jsem se narodila v Praze. Yeah. Dost udiveně, jo? Proč jsem na světě vůbec, nebo tak se tvářím. Takhle. A do téhle doby, kdy už jsem vypadala takhle, tak jsem sem každou chviličku s tatínkem a s maminkou jezdila. A vraťme se k tomu filmu Prstýnek. Jaké máte vzpomínky na tenhle film? Krásné, melancholické, takové nivé. Nebo jak se to řekne. Že, víc, ty taky si hezky vzpomeneš, víc? No. A často. Často. No tak Prstýnek, tak jistě bych mohla vzpomínat, to bychom tady seděli do druhého dne do rána, a ještě by nám to nestačilo. No tak já bych na jednu, která je mě nejdražší, protože je svázána s člověkem, s kolegou, s mistrem, skutečně předrahým. A sice s Františkem Smolíkem. My jsme mu říkali Smolíčku Pacholíčku, anebo taky Fanoušku se mu říkalo, protože on měl v sobě něco takového dětského, takového strašně lidského. Nebeskýho. Ano, my jsme mu říkali, ty máš oči jako anděl. A na Smolíčka Pacholíčka mám jednu krásnou vzpomínku, a sice když se navečeříme, s manželem tady večeříme, plachta, co by dvorní lékař a rádce pana hraběte, Růženka Šlemrová, vynikající herečka, báječná komenda, to se říká takhle u nás. Tak
sedíme a vstáváme, večeříme, vstáváme od stolu a průvod se ubírá k ložnicím. A to byla dlouhá chodba, který to byl zámek, co jsme tenkrát dělali? Veltrusy, že ano. I ten tvůj kůň byl Veltrus. Můj Bohužel. Taky. Můj taky. A taková dlouhá chodba toho zámku, jedny dveře, dlouho nic, druhé dveře, moje ložnice, manželova ložnice. Zastavíme se u té ložnice, u dveří, plachta odchází s Františkem, já s Růženkou. A teď je taková krásná scéna, kdy já jsem smutná, mám být proč celkem. Tenkrát, kde to nemám tady, ty fotografie, ne, jsem vypadala jinak. No a tak jsem byla smutná, ale ne z toho. A tak, jsme se zastavili u těch dveří a František mě políbil ruku a já lehonce takhle nastavím tvář a on mě lehonce políbí a říká dobrou noc. Já říkám dobrou noc a smutně odcházím. A čili byli nám vidět jenom kamera a byli nám vidět záda. Oni odcházejí do té ložnice a já jdu a říkám, ještě tři kroky, ještě dva kroky, přijdou dveře, musíš šáhnout na kliku, nesmíš jít z kamery, musíš dělat to a teď si dávám takové vnitřní pokyny, protože jsem přitom nemluvila. A najednou za sebou slyším, Vlastičko. Říkám, no, ty jsi se zbláznila, co děláš? To je omyl nějaký, přece nemůže do záběru, že jo, jak se jednou řekne, klapka, kamera, jede, tak už má právo jedině pan režisér říct stop. A kdyby na mě spadla cihla nebo na kohokoliv, že je to tak, a nebo kdyby se stalo, cokoliv začalo hořet, tak musíš pokračovat, dál a dál. A říkám, to se ti jenom zdálo. Ujdu další dva kroky, zase. Vlastičko. Říkám, to už se mi nezdá, to se něco děje. Já buď dělám nějakou chybu, nebo něco, tak jsem ještě víc znejistila a už jsem šahla na tu kliku a najednou slyším, Vlastičko, vrať se. Snad by to přece jenom šlo. A já jsem zůstala stát a říkám, no a teď čekám pořád na to stop. A najednou po chvíličce se ozvalo konečně to spásné stop. A najednou celý štáb, jak se, jsou tady tolika lidí od kamera, zvuku a všechno, prostě jak to bývá při filmování, začali rvát smíchy, ale tak, že se váleli, no prostě, a do toho řval režisér Magfrič, náš milovaný režisér, do toho křičel, nechat! Nechat, nemazat, nemazat. A víte, že to skutečně existuje? Jak mám to? Oni to prostě normálně vymali. No to leží někde hluboko. Já už jsem prosila několikrát, vždycky, když jsem na Barrandově, tak říkám, prosím vás pěkně, nešlo by to nějak v těch archivech, jak je to po rokách, je to sezazené, to určitě to tam bude, abych to tak ráda. I s tím zvukem, všechno dohromady, já bych to tak ráda viděla. Já myslím, že se na tu scénu teď podíváme, ale na tu, která v tom filmu je. Jo, že to už je jako ta slušná. Ta slušná. Tak, drahoušku, spějte sladce, dobrou noc. Dobrou noc. Smím vás políbit? Tak, tak. Dobrou noc.
Otevři okna. Je tu dusno. Zavřel si dobře okno, Filipe. Ano, vaše jasnost. Jsem tak unavený. Jasnosti. Aka? Pane doktore, snad by bylo třeba trochu vody. Tak. Proti čemu tohle bylo, doktore? Proti kašli jasnosti. Proti kašli. Aha. A co pak bereme? Prášek pro spaní. Aha. Dobře, dejte pro spaní. My jsme také chtěli využít vaší návštěvy k tomu, abychom se vás zeptali na národního umělce Bohumila Záhorského. Já nevím, jestli byste chtěl slyšet vzpomínky na Bohouška, přátelské, tedy partnerské, pracovní, nebo jestli byste chtěl slyšet soukromé. No, oboje, pokud možno. No tak, jako partner, já zase s Bohuškem moc přímo na prknech tedy, na jevištích a v televizi anebo v dabingu nesetkávala, protože my jsme měli docela odlišné obory. Ty vlasy, tedy to nejsou jeho, to ano. Je paruka, ale to neprozrazuje, to není žádná indiskrece, ale také je přece taky krásný, i když si tohle to odmyslím. Tak když přišel z realistického divadla do Národního, tak to tady jako kolega. No a od té doby plynula léta, my jsme vedle sebe tady vlastně žili v tom divadle. Pak jsme se velice zblížili natolik, že jsme pojali ten úmysl, že se vemem. No, to už se psal rok 71, kdy jsme se rozhodli, že budeme mít svatbu. Bohušek si přál, aby ta svatba byla v Jílovém u Prahy. My tam máme blízko chatu. Dovolíte, já bych jo, tak tady se podíval, poněvadž vidím. Jak ho ověnčuju chomoutem. A tady, to je taky hezká, to je s Jirinkou Šejbalovou, to byla svědek Bohouškův. Jirinka se tváří velice prapodivně. Já ne, já vítězně. Směla Bohoušek spíš jako když trpí, je samotný. No, měli jsme svatbu, když jsme přišli na Národní výbor a řekli jsme, že tady se hodláme vzít, tak všichni plakali. Radostí. Říkají, to není snad možné to štěstí, že vy tady budete mít svatbu. A předseda Národního výboru, když pronášel k nám řeč a řekl, vážení snoubenci, tak všichni, co byli v té místnosti, se mohli usmát a řekl, vyměňte si prstinky. A my jsme řekli, my žádné nemáme. A on řekl, tak se aspoň polipte. Se takhle polibili. No to je přece velice pěkné. Mně se to tenkrát moc líbilo. A i potom dál. To byl krásný život. Já tady mám jednu, bohužel, že už se nedočkal Bohušek otevření Národního divadla, na které se tolik těšila. Já jsem mu pořád slibovala, že se tam ještě oba vrátíme. Tady je jeden zajímavý, krásná fotografie, čirou náhodou vzata. Já tomu říkám odchod klauna, protože já mám klauny a komedianty, já to hrozně ráda. A tady je Bohuškova stará šatna ve starém Národním divadle. A to bylo poslední představení, které na Národním divadle hrál starého vodníka Michala v Jiráskově Lucerně.
a seděl po představení, to jsem tady ještě nebyla, a odličoval se z té zelené barvy, protože byl celý zabarvený jako vodník na zeleno. A já jsem najednou otevřela tu šatnu a viděla jsem, že pláče. Vidíte to tady podle toho výrazu té tváře. Tak jsem přiklekla a začala jsem dělat ani, protože no nebylo to moc tady platné. A loučil se velice, velice těžce. Ale jinak to byl život krásný a veselý. Nehledej štěstí na měsíci, taky jako na měsíčníci. Nenajde nikdy, kdo bláznivě se choulí, abys štěstí našel třikrát oběť země kouli. Nečekej, já navrátím se zpátky, vždyť život je tak krátký, já musím bílou lodí plout. Nečekej, navždy ti s Bohem dávám a bílým šátkem mávám, já jedu hledat tichý kout. Chci najít ten ostrov, který má vůni zašlých dnů. Chci najít ten ostrov tmavomodrých snů. Nečekej, že navrátím se zpátky, vždyť život je tak krátký. Já musím bílou lodí plout. Nečekej, že navrátím se zpátky, vždyť život je tak krátký, já musím bílou lodí plout. Poslyšte, Ondřej, dneska jsme se ani moc nešpičkovali, co? Dneska ne, ale počkejte příště, ono se něco určitě najde. No, to je fakt. A jak to bude s tou dnešní písničkou směsí? Já myslím, že ji předznamenala už ta písnička, která právě dozněla. Josef Grus napsal desítky, možná stovky krásných písniček. Aha, takže písničky Josefa Gruse. Písničky, no to je výborný. Počkejte, musíme se nejdřív rozloučit. Nebo víte co, běžte se připravit a já to všechno udělám za vás. Vážení a milí, vlastně co vám budu vyprávět? Příště naschledanou. Chlupatý kaktus mám tak rád, je to můj zelený kamarád. Chlupatý kaktus mám tak rád, ten musí na stráži stát, když jdu spát. Roste od 10 k 5 na své poušti smutkem zavátý. Narodili se mu 4 děti, přišli na svět vousatý. Chlupatý kaktus mám tak rád, je to můj zelený kamarád. Chlupatý kaktus mám tak rád, ten musí na stráži stát, když jdu spát.
tak ráda vdávala, na muže pozor dávala, z okna mu mávala, když za prací vyšel. Pak bych se za ním dlouho dívala a něžně za ním kývala, celý den zpívala, dokud by domů nepřišel. Milá voní rezedou a páni s ní nic nesvedou. Od máje totiž do máje, má milá věrná je. Že ví, jak si mě nakloní, vždy rezedou se navoní. A když mi řekne můj milý, jsem láskou opilý. Snad jednou pochopí tvé lásky hlubokou tůni, snad se jednou utopí. Tvé rezedové vůni, má milá voní rezedou a páni s ní nic nesvedou. Od máje totiž do máje, má milá věrná je. Tak jako slunečnice každým dnem otáčí se za sluncem, tak já stále hlavu svou obracím jen za tebou. A jako karavany pouští jdou, jdou za tichou oázou, které klid svůj naleznou, jdu já stále za tebou. Bez ledovců jižní pol, Florencie bez nebe, bez lesů bu Neapol, to bych byla bez tebe. A jako slunečnice každým dnem otáčí se za sluncem, tak já stále hlavu svou obracím jen za tebou. Stojí za to žít, jen klid svůj tichý mít, víc po ničem netoužit. Jen pro ten dnešní den, snad pro úsměv váš, se život změní v sen, ten den, kdy štěstí potkáváš, nesmíš se ptát. Co bylo včera, bude zítra, zas jen dnešek uchopit a pochopit, že nejkrásnější jen je dnešní den. Ten pro ten dnešní den stojí za to žít, jen klid svůj tichý mít a víc po ničem netoužit. Jen si zpívám, celý den radost mám. Život miluji, svět si maluji, jenom barvou růžovou. Jeden den šťastem bývám, druhý den smutek mám. Bolest potlačím, já se nemračím, i když se to někdy zdá. Já se k smutku nedám zlákat, smích jen proudí do mých žil. Kdybych měl hned nad vším plakat, v slzách bych se utopil. Proto jen stále zpívám, celý den radost mám. Je mi k úsměvu, je mi do zpěvu, že mám život hrozně rád.